4, 4, 4 a 4. A pomimo to znamenování patří formaci Sekila s Sutřičany.
Strany České republiky, formace Angels, Čas, Silueta Praha a zároveň, jak už jsem říkal, čerstvé mistryně Evropy, takže s největší pravděpodobností velice zasloužený titul i mistryně České republiky. Tak, já se tímto s vámi loučím, jsem velice rád, že jste dorazili v tak hodném počtu, vytvořili jste krásnou atmosféru, děkuji porodcům a veškerému zázemí za to, že to takhle krásně všechno fungovalo. Já se s vámi těším zase na podzimní pohár do Sokola.